Zdar lidí. My vás vítáme u našeho prvního challenge. A on to Ondro bude. A my jsme si pro vás připravili, tady to máme u stromu, skořici, houby a tučící prášek. Tam nějaký houby jsou. Tučící prášek, jo. Hnus. Tohle je chili. A to je skořice. A to je skořice. Za 2 pade. Jo. Neberte to. Neber, Přesně tak. Takže a první z nás, který bude vybírat, je tady Honza. Vy jste jak zlý. A já, ty jsi borec. Honza se otočí No. a já mu vyberu 2 věci. Ale to bude... A zavři Honzo oči. Tak, z jaké ruky, Honzo? No, z jaké ruky? Levou. Jaj, Tajná chili. Mlete. To je dobrý chili, Honzo. Zmrdí. A ty to musíš... A dej si to do panáka nebo do lžičky. Ještě jsme neřekli, že máte panák. Hlavně to rozdělej, prosím. Ano, dáme si to do panáka. počkej. Ondro, ty to můžeš rozdělat. No Ondro, rozdělej to. Utrhni to a nasypuj to aspoň po půlku. Stačí. Ne, tak jako když se nalívá. Tak celý. Celý. Tak celý, vole, Bude to celý, potřeba. Ondro, Nemoc. celý, vole, dělej. Celý. Sakra, to ani nejde. Ježíš, to tam nasyp. Jo, to je Sráč. úplně debilní. Za to nemůžu se, že jsi to vybral. Jo, to je tak... Promiň. Už to nasypej pořádně, vole. Jo. Ukaj, vole, ukaj. Chceš to ještě? Jaj. No plný to chci, vole. Když to budu mít já plný, taky... Hej, tak to je. Promiň. Hej, tak to je stěr. Čekej. Kurva, Ondro, podrž mi to. No. To se opráší. No, tak můžeš to sežrat. Honzo, fakt přímý štěstí na zdraví. Vole, já to Tři. nezasním. 2, Nemusíš 1, najednou. teď. Ty vole. Ty víš, že já jdu radši dál. Tady taky prej. Fuj, mě to platilo. On od toho má tu mikinu, dívej. Kurva. Já z toho nemůžu. Tak ho ty. To nebude příjemná chuť asi. Jaj. Ty vole, co to bylo? Sakra. Co já mě vletěl, vole? Taky, on to přijebal, Jsi v pohodě. Nechci zavolat sanitku. Hej, a kdo další vybírá? Tak asi já. Ondřej. Takže Ondra další vybírá. Takže se otočím. Pojď Honzo, na, ty si, chceš mu to oplatit? Tak si vem ty 2 Já věci jsem ti nějaký. to ale nevybral Já to mám ale furt v schválně. hubě, vole. Já jsem ti to nevybral schválně. Takže ukaž, co mu vyberem. Honzo, co mu vyberem? Tak pojď. Já vím co, já už vím co to je. Jo? Jo? Hej. No, Tak Ondro. otoč se ještě, no. A z jaké ruky řekni? Počkej, ale z mojí nebo z tvojí? No, s tvojí. Tady to vážíš jaký špinavý, no můžeš říct? Bravo. Pravá? Blbeček. A co to máme? To proměnil. Kousky, čili kousky. Hezky, nechtěl bych. Ondro, ty se posereš. Hej, dej mu toho panáka. Chtěl bys mi to třeba rozdělat. na zem. On toho panáka hodil na zem, ale nevím, kde je, vole. To je pičus. Víš co, tak to sežer aj tak, jedno. A to je hnusný. Prostě, já viděl taky opět. Opět toho Jak to dobu. vypadá? No, To je hnus. takže no vole, můžeš Kolik to toho si... musím? Tak Celý, dej ne? si, ne, dej si to, ať máš Na velkou hrst na ruce. Takhle? Jo. Ty malý. On si... Vole, hej, to tě bude pálit hodně dlouho. Ale, hej, on má kousky, ho to bude pálit ještě víc než mě. Pálí? Jo, pálí.
No, jsou to kousky, Ondro, co bys čekal? Měli jsme koupit nějaký pití. No, protože určitě ne. Předávám tady kameru Honzovi. Hluš. To je mám hlavě. Jak ho to pálí. Hlavně na ty oči. To bych nechtěl. Ty vole. Ty to vole. To je ještě horší určitě než ten prášek. Jo, Bych chtěl zkusit. Dobrý, tak teďka můžu vybírat. Tady je to nějak pálivý. Hej, teďka, kdybyste mi dělali to z kořicu, nebo teď ti příci prášek, tak to musíte sežrat teďka celý. Je to něco sladkého. No ty je sladkého nedostaneš. Hoši, než bude piny, si dáme pauzu, jdeme do Teska si koupit něco. Jo, tak já jdu vybírat. Na, počkej. No, jsi to... Ani nemáš pít na to vedle těch čísel, jo? Dobře. Okay. Jsme opět v pomalém střihu. Ty furt chlastěš. Tak pičo to pálí jak svině, měl jsem mi koupit mlíko. No a teď Měl si říct, říká si, že můžu kopolu. Hlavně, že jsi koupil něco na pití. plnou držku, vole. Dobře ty. Bez tohle bych už nepil. Já se napiju potom. Jo. Já to teďka nějak vytrším trochu. Přidávám. Ano. A teďka Honza vybírá tajné přísady. Já pěnu. Tak co vybereš? Já to si mohl. Co máš? Ne, je pro mě to. To bude dobrý to. To je ochutnávač. Tak máme tady čili papričky a kypříky. Něco tam prostě je. Takže počkej, moja nebo tvoje strana? Tak piný. Tak co? Pravá ruka. Jaká je pravá, jakou pravou? Honza, co má? Tak jako tam tu. No tak tam tu. A jo, natáčí. Teď to promíchá. No. Opiny. Určitě stejně tu pravou? Pravá ruka. Sorry. Jsi kreten. Jsem ti chtěl dát toto. Tak, Jestli chceš, tak si dej toto pak. piny ukáž do záběru, co máme. Čili, to Ano. co měl Honza na začátku. Dobře. Jo, natáčí se to v pohodě. Dobře. A teďka Je piny vyšumá. nám ochutná, co to je. Co to? Jak to bude chutnat. Já výhodu, že tady nemám. A ty vole. Tady nedávej to na X. Sakra, ale čistý. No dobrý. Jestli to piny dá na X. A sakra. Tak nestoj proti větru. No dobře, takže piny si to nasype. Nedávej to na celý. A moje oko, vole. Když to dáš najednou, tak to je To už strašně. by stačilo. No takže piny. Připrav se. On má půlku, hoši. Toho tam nic nebylo. On tam má půlku, já jsem měl plný, jo? Víš čo, to je to. Tak. Piny, ukáž emoce. No, emoce byly krásné. To je hnus. By mě vycházel takový orán. Piny. Z toho. Pojď ještě jednou. Dobrý. No, vole. Tak Piny se napije. To zakopala už bude. Jak to frustá. A teďka ještě ukážeme, jak pije. A pořád. jsme byli, klidně se do toho vychčil, ale to už nikdo chlastat nebude. No já se ještě potom napiju. No já se napiješ teda. Sakra. Je to hnusný, vole. To už to. To je sračka. Mm. Vole. Ondro, přizač kameru na mě.
Já jsem toho měl plně, měl polovinu to, co já. A on tady má ještě po ruce kofru, ten hajzl. Počkej, ještě to dáme stejně. A Pini bude v pohodě za chvíli. Pini to vydrží s tou kofolou. Tak co ty chili papričky, jak nosí ten večis a ten Dave a Štěpán, jsou horší nebo lepší? To je lepší, že? Toto je takový, To je horší. no, To je prášek. no David, Když to si donesu chili papričku a budu spokojený. tak Pini bude v pohodě za chvíli. To vypadá. Sami rostou čili. Určitě, já chci ještě zkusit to. A teďka zkusíme ještě tu skořící všichni. Ne, já chci kypršící prášek, abyste No tak dobře, Honza zkusí kypršící prášek, dobře. Uj, ty vole. Čele, to nechci. To asi nebude. Já mám... Tak Pini pořád pije a teďka se podíváme, co dělá Honza. A to je hnusný. Honza se připravuje na kokain. Co to je hnus, tak prase, vole. Čo, tady není vzadu. Dělaj. Čo, zkusím to sám, vole. Tak Honzo, ukaž do kamery, co máme. Ukaž to. Ukaž ten pitlík. A je tam nějaký Čistý kokain, koks. ano, přesně tak. Čistý koks. Čistý, no, není čistý. Čistej, prostě Teďka, jako, tam, právě ty sračky, vytěžený. jak se do toho přidává, teďka nevím. Nejsem můj strejda, který to pašuje. Tak, Jo, a teďka natři, jo. já to nebudu žrat celý. No však ne celý, stačí kousek. Či já do toho, na jazyk do toho dám. Jo, jazyk. Nebo chcete to někdo pak za mě? Abych vám to... Ne, Já ti zkusím. dal sladím. Čo, ne, vole. Sakra tu koful, ne. No tak Honzo. Jak to lížeš. Ale točíme i s emocema. Ty dělal neblbec. Zadívej. Musíme to natočit. A sakra. No to už vím, jak je. Dívej, co tam dělá. Dobře, Teď to ochutná Ondra, bude se vychlám. já ochutnám tu skořici. Ne, ty ochutnáš pěkně toto, vole. A Dej tak mi to. dobře, dobře, dobře. Jak ho se toho pomáhá? Tak já a Pini to taky ochutná, ale. Přesně Jo, tak. na to dostředu, vole. No, jak... Máš prací prášek. A pojď se Ondrou míješ. To nemůže chutnat, dej to Pinimu. No, Pini je ještě... Já to dám, Nemůžeš je. dej mi něco sladkého, já to dám píny. To není To- sladký. To není sladký. Pini, vole, napadlo. Já to... to slepili to. Je to levný, to... Čo neříkejte, vole, že to je dobrý. Ještě zkusíme tu skořici. Jakou scénu jsem já dělal? Hej, to pomáhá na to čili. Hej, pičo, vole, on má všechno lepší než já. A teď ochutnejte tu sračku, tady, co to ještě tady zbylo. Skořici. Jsem... Tak To vypadá jak od milky. každý to ochutná. Přesně tak. Ty. Takový je fakt. Fuj, to je barva. Teď to bude dobrý. Je to dobrý? Je to sladký? Jo. Tak ty vole jako hovno. Vypadá jak kakao. To je prasata. Ale dobrý to je. Teďka Honza. Jestli to chce. Vypadá jak kakao od milky. Tak teďka Honza Já se pombleju, vole. ochutná ten zázrak. A já to ještě ochutnám asi ještě jednou tu skořici. Možná. Není to tak hrozný, že? Sladký docela. Dobře, nežer to. Jo, to mám ale co v pořádku. A nevím, na co jsme potřebovali ty lžíčky. Jsi měl dát po lžičce. Ne po štampli nebo potom. Dobře. Já si Dej ještě mi to. povleju tam do Tak. toho rohu, jo. Já to ještě zkusím. Budeme dát Já si když tak povleju tam do toho rohu. Tenhle roh je zakázan, tam se bleje.
Tam jsem se jednou vysral. Ale to je docela sladký. Vážně? Ondřej. Ondro? A to dobrý. Ty to žedeš. A skořice, proč to je kupovali skořici, když to je hnusná? Ještě jednou. Tak dívejte. Co, když to celý ne takhle. Počkej, nehybej se, nehybej se, nehybej se. Nehybej se. Ondro, dej si to takhle, ne? Ondro, dej si to takhle, ne? Jak? Tak.